Dobrý den, vítejte v odborném fóru. Dnes se podíváme do světa firemního publikování a obsahového marketingu. A dnešním hostem je tedy Kateřina Borovanská z agentury FREA, současně také jedna z našich studentek na Ústavu informačních studií a knihovnictví, která se tímto tématem dlouhodobě zabývá, a já už se těším na vaši přednášku, tak vám předávám slovo. Dobrý den, já bych vás moc ráda přivítala na dnešní přednášce. Doufám, že i přes určité technické potíže, které jsme tu řešili, si to maximálně užijete. Tady se krásně ukazuje, jak jsou důležité informace a technologie dohromady ještě ve spojení s lidmi a možností ty informace předat. Na co se podíváme dneska? Já jsem vlastně před 10 lety začínala content marketing v České republice, to téma tady nebylo. Ten pojem tady nebyl. Velmi významně souvisí vlastně s digitalizací a s technologizací. Když si vzpomenete, jestli jste někteří z vás už zažili, protože vlastně nevím, kdo teď jsou posluchači a jaká je vlastně, jaký je váš věkový průměr, tak v roce 2011 na trh vstoupil iPad, což byl obrovský přelom, který vlastně změnil celý korporátní publishing, to znamená svět tisku, a hrozně výrazně to změnilo i tištěný média a vůbec uvažování o tom, jak se bude číst, jestli se bude číst ještě vlastně na papíře, anebo jestli je to ta chvíle, kdy vlastně všichni začneme číst z iPadu. A vlastně celá společnost Apple úplně změnila vnímání toho, jak konzumovat informace a jak je konzumovat v komerčním i jiném prostředí. To znamená, ten průřez na to, na co se podíváme dneska, poměrně intenzivně souvisí s prostředím značek. Já poprosím o další slide. A vlastně značky jsou ti, kteří do toho systému posílají spoustu peněz. Do toho systému vydávání, do systému tvoření obsahu, do systému práce s informacemi. A značky jsou ty, které vlastně v tuto chvíli drivují obrovským způsobem sběr dat, práci s daty a vlastně to všechno, co je u nás na oboru, je do nějaké míry tématem. A proč by měli používat dál print? My si všichni vlastně řekneme, že jsme přece na počítači, že můžeme číst na počítači, že máme v rukách mobily, smartfony, ta penetrace smartfony a vůbec konzumování i webového obsahu, prostě z 60% už jsou mobily, tak proč vlastně jako dál číst na papíře? Spousta lidí už i knihy preferuje někde v nějakém Kindlu nebo v elektronickém zařízení. Jednou z věcí je status. To znamená, je to něco prestižního, protože je to nákladné, vyrábí se to dlouho. Ano, já se pokusím se vrátit tam, kde jsem skončila před 3 minutami, než mě to vyhodilo úplně pryč. Já jsem hovořila o tom, že vlastně se mění vůbec ta kultura vlastně konzumace informací a je úplně jedno, jestli je to firemní obsah nebo klasický obsah. A je paradoxem, že se spousta lidí, a to je to, kde jsem skončila, vlastně vrací ke čtení na papíře. A ono to souvisí s tím screen timem, který vlastně vytrávíte u počítače. Ono, když potom pracujete, studujete a tak dále, tak vlastně ty oči jsou unavený a jiným způsobem vnímáte na papíře. Plus je prokázané, a to si myslím, že je zajímavé, že vlastně vy si daleko víc pamatujete, pokud čtete na papíře, protože to máte spojený vlastně s haptikou, s tím, že tu věc držíte v ruce. Je to zajímavé, málo kdo si to uvědomuje, ale něco jiného vlastně pro nás dělá ten screen, a to, když se takhle tady koukáme na prezentace, a něco jiného, když bychom to měli v ruce. Můžeme klidně na ten další slide, prosím. Co děláme? Já jenom vlastně lehce upřesním to, co vlastně jakoby v tuto chvíli, jakým způsobem to je, co děláme. Já mám skupinu F Major Group, kterou jsem zakládala vlastně v roce 2010, s tím, že ta skupina je zaměřená v podstatě na content, na edukaci a další věci a inovace, data a tak dále v Čechách, v zahraničí. Děláme to hodně, to znamená, je to prostě naše obrovská vášeň a věnujeme se obsahu. S tím souvisí to, že já jsem před 10 lety
založila kromě těch edukačních aktivit taky vlastně největší soutěž, která je v České republice a čtvrtá největší v Evropě. Takže my jsme taková jakoby poměrně velká, v Čechách velká velmoc vydávání firemních informací. Myslím si, že to je velice zajímavý. A v roce 2013 jsme vlastně začali i Národní knihovnu firemních publikací, takže tam už jsme blíže i k tomu knihovnictví. Pojďme klidně na další slide. Co nás dneska čeká? Já bych se chtěla vlastně podívat na nějakou historii, abychom se podívali zpátky, jak vlastně super zajímavě tenhle ten obor vzniknul. Pak se podívat na to, co vlastně v 10 posledních letech je zajímavé pro nás v Čechách, typicky pro naší zemi. A vlastně takový pro mě jako hrozně podstatná advokaci vlastně toho tisku jako takového, protože se hovoří o tom, jakým způsobem se mění čtivost a čtenářství a vlastně to, jakým způsobem s těma informacema pracujeme, jak vlastně nám třeba mediální paywally, tak jak lidi přestávají číst dlouhé články, protože se vlastně naučili informace si brát jenom z Prexu a podobně. A to je nějaký takový závěr, kterým bych chtěla potom skončit tu prezentaci. Takže se pojďme klidně vrhnout do první části. Tak a já mám první otázku. Jestli by si někdo tipnul, a budete muset asi zvednout pacičku, aby jsme viděli, že si tipujete, kdo byli vlastně vůbec první content marketeers, první corporate publisheri? Je tu někdo, koho by napadlo, kdo jsou ti dva pánové na obrázku? Já to nevidím a asi možná ne, tak možná vás předběhnu. Můžeme na další slide? Jsou to bráchové Michelinové a to je strašně zajímavý příběh, protože vlastně sahá do roku 1900. Je to první takhle velká firmní publikace, skoro bych řekla po Bibli, když si dovolím hyperbolu. A je to vlastně situace, kdy dva prodejci cyklistických duší se rozhodli, že vytvoří tady toho guida. Většina z vás ho bude znát, protože jsou michelinské hvězdy v restauracích. Ale jak se celý tohle stalo, to je strašně zajímavé. Protože na počátku minulého století v podstatě lidi nevěděli, co s těma autama mají dělat. A oni se báli v nich jezdit. Je strašně zajímavé, že oni tankovali vlastně v lékárnách. Že pro palivo se jezdilo do lékáren, ne na benzínku, ale do lékáren. No a ty lidi, kteří byli bohatí a vlastně vlastnili ta auta, tak co ti bráchové chtěli, že jo? Oni prodávali jakoby ty duše na ty kola a chtěli prodávat samozřejmě ty pneumatiky, slavné pneumatiky v nynější době těm lidem na ty auta. No jo, ale oni, když je nepoužívali, tak nepotřebovali přece ty pneumatiky, protože je neojezdili. No a tak začali vydávat guide, kam můžete tím autem dojet a co v tom autě vlastně můžete dělat a že můžete jet na piknik, já poprosím další slide. A co všechno vlastně můžete dělat? A teď si představte, že v tom roce 1900 bylo jenom 3000 aut ve Francii. Jenom 3000 aut. No a oni se rozhodli, že na tom udělají biznis. Že prostě ty lidi v těch autech budou jezdit a že to bude fungovat. No a vlastně začali učit lidi používat auta, což je strašně zajímavý, protože jsem před chvílí začala tím, jakým způsobem používáme teďka technologie my a oni vlastně prostřednictvím téhle publikace a tady toho slavného guidu, který v té době ještě vůbec nic o restauracích neříkal, vlastně začali lidi učit používat auta. A v tuhle tu chvíli oni vlastně vydávají 35 000 kopií tady té publikace, aby lidi naučili používat auta. Já si myslím, že je to strašně zajímavé, že vlastně vás napadne někde v garáži, že vydáte nějaké informace a že ty informace takhle signifikantně ovlivní vlastně nějakou skupinu lidí a nějaké jejich chování. Můžeme klidně na další. Co si myslím, že ví málo kdo, oni samozřejmě s tím spojili vydávání map, protože když chcete jezdit autem, a přemýšlíte, jak dlouhá bude ta dráha a samozřejmě v té době se netankovalo a řekla bych, že se jezdilo ještě hůř než teďka s elektrickými auty, kdy musíte dobíjet, tak oni začali dělat strašně kvalitní mapy. A vlastně, když si to vezmete, tak oni jako privátní společnost vydávali mapy, které se využívaly během druhé světové války jako vojenské mapy, protože ty mapy byly natolik dobré, že vlastně ještě 30 let potom, co je vydávali, tak se používaly tyto mapy.
Což si myslím, že je zajímavé. Představte si, že my bychom teďka v nynější době nějaká společnost, kterou si představíte, ať už to bude Nestlé nebo jakákoliv jiná, by se rozhodla udělat nějaký kvalitní obsah, nebo univerzita se rozhodne něco udělat. Představte si, jak to může vlastně ovlivnit celou tu společnost, co všechno to vlastně může znamenat, protože jsou to pořád vlastně dobře podané a důležité informace. Můžeme klidně dál. No a co se vlastně stalo? Tak, jak všichni asi Michelini známe, my známe takového toho buclatého panáčka, co má okolo sebe pneumatiky, tak aspoň víte, že to začalo úkol, ale my vlastně jako všichni známe jako rating kvality. Oni v roce 1926 vytvořili guida tak, aby vlastně lidi věděli, kam mají jezdit, kde jsou dobrý restaurace, co všechno můžou najít, a vytvořili vlastně tenhle ten systém těch hvězdiček. A ovlivnili tím úplně celou Evropu, dostali to do Japonska, do Ameriky. A vezměte si, že jsou to vlastně 30. léta, že jsou to meziválečná léta, že tady to vzniklo ještě v době, která vlastně, když se na to historicky podíváme, byla pokrizová, respektive ještě vlastně krizová. Jo, můžeme klidně dál. Vytvořili v podstatě absolutní fenomén. A to, co je na tom strašně zajímavé, je, že my, když se na to ohlédneme 130 let poté, do nynějších dní, tak oni vydali 30 milionů kopií Michelin Guida po celém světě. 30 milionů. A když se na to podíváte, tak je to 25 zemí. A jaký vliv vlastně měl nápad nějakých kluků z garáže? Proč já tenhle příklad mám hrozně ráda a jsem strašně ráda, že to celé začíná tímhle, nebo vybírám si to, abych začínala tímhle, je, že když vás napadne nějaký hrozně dobrý nápad na to, co chcete lidem říkat a máte nějakou chuť vytvořit nějaký obsah, tak v podstatě i dva lidi někde v garáži můžou vytvořit prostě něco, co ty lidi strašně ovlivní. Pojďme klidně dál. A jak to bylo v Čechách? No, v Čechách vlastně úplně první interní magazín, asi všichni budete vědět, vznikl v roce 1917. A samozřejmě to byl Tomáš Baťa ve Zlíně. On vlastně vytvořil magazín, když se podíváte, tak co pro lidi v práci bylo nejdůležitější, byl jídelní lístek. Já jsem dohledávala tu titulku. A vlastně mě to hrozně bavilo, protože Baťa byl chytrej, takže dám vám najíst. A na druhé straně, když se podíváte napravo, tak je předcházejte vzniku nemocí. Jo, takže on se staral, aby ty lidi teda hodně fungovali. A vlastně takhle vydávali roky. Jo. A je to vlastně takhle 100 let od prvního interního magazínu nebo od první firemní publikace. Můžeme dál. A potom vzniknul magazín Typografie, respektive potom, už předtím. A on vlastně poprvé vůbec zmiňoval ten fenomén korporátních magazínů. To znamená, ne, že by fungovalo vlastně klasické médium, které vydává nějaký magazín, ale vlastně poprvé zmiňují, že to je nějaký magazín, který vlastně může být spojený s reklamou nebo propagací nějakého tématu. Tak, můžeme dál. A tady lehce přeskočíme. A já to tady teda prozrazuju, ale když si myslíte, že vzniknul vlastně první blog, co byste si tipli? On to byl už rok 2004, a to znamená první korporátní blog vzniknul ještě dřív, než jsme vůbec třeba v Čechách začali používat Facebook, než by lidi napadlo, že budou fungovat na sociálních sítích. A bylo to strašně vtipný. Já teda Microsoft fakt nemám ráda a zdravím ty týmy, co mě jednou vykopli. A teď, když to řeknu, tak mě vykopnou znovu. Ale byl to první korporátní blog Microsoftu, Channel 9. A proč a jak vzniknul? Protože United Airlines měli vlastně takový audio channel, který jim umožňoval poslouchat vlastně kokpit, konverzace v kokpitu a tak dále. A Microsoft tehdy tam měl vevnitř lidi, to ještě nebyla tak tvrdá korporace, která by to zakazovala, který vlastně vytvořili blog, který kritizoval tu firmu. Takže ty lidi zevnitř kritizovali věci, co jsou špatně v té firmě, a samozřejmě i dobře. A vzniknul z toho vlastně první firemní blog. Takže to si můžete zapamatovat, že to byl Microsoft v roce 2004. Můžeme dál.
nejlepší český firemní magazín a je to opravdu elitní záležitost, která se tiskne a rozesílá se na jméno, to znamená, nemůžete si ho nikde koupit, nemůžete si ho nikde pořídit. Velmi pravděpodobně ho bude mít Ministerstvo kultury kvůli tomu, že musí být, předpokládám, zaregistrovaný, ale pozor, zde platí pravidlo, že u korporátních publikací se jedná o to, že musí vycházet minimálně dvakrát ročně, že pak, když ta periodicita je jenom jednou ročně, tak nemusí být přihlášený a nemusí odevzdávat výtisky do knihovny. Nicméně Magnus je vlastně největším fenoménem kvality. Je to magazín, který vydává J&T Banka. Můžeme klidně na další slide, abyste se podívali, jak vypadá. Je to velice kvalitní publikace na úrovni opravdu knihy, která vždycky v sobě nese nějaké velké téma, které přibližuje vlastně tu konkrétní oblast. A to, co je zde podstatné, můžeme klidně na další slide, je to, že on vlastně v sobě nese tu ideu noblesse oblige, vlastně noblesse zavazuje. A když si to představíte, on nehovoří tím pádem o těch biznisových tématech, nebo to není přímý, jakoby přímá reklama nebo něco takového, ale je to vlastně opravdu magazín, který nese ta témata, která jsou blízká té komunitě. A chce podporovat vlastně růst a vzdělávání a hledání zajímavých témat a tak dále. A vyhrál samozřejmě různé ceny za nejkrásnější magazín v Evropě a podobně a tak dále. Takže pokud mohu doporučit Magnus, tak pokud byste se někdy chtěli podívat, jak vypadá opravdu ten nejlepší magazín v Čechách, tak je to Magnus. Já poprosím dál. Můžu se tady jenom zeptat, když vidím to jméno Joachima Dvořáka, tak Joachim Dvořák je editorem toho časopisu? Jenom... Ano, on je šéfredaktorem. A je... Tak mě to překvapuje, protože to je ředitel nakladatelství Labyrint. Ano, je. Který vydává například i časopis Raketa, tak to je pro mě teda jako poměrně jako zvláštní spojení, nebo jsem překvapená, vůbec že ho tady vidím. Vůbec ne, já jsem Joachimovi, my s Joachimem spolupracujeme dlouho, protože my jsme začali spolu spolupracovat před 10 lety na mém literárním festivalu a on vlastně i letos dostal cenu za Raketu v ukrajinštině na Fénixovi. Raketa je dětská, má strašně krásný příběh, jak k tomu Joachim došel, že to dělá. Oni mimo jiný teda vydávají knihy v nakladatelství Labyrint, jak vlastně říkala Pavlína. A tady ten projekt Joachim to dělá už 13 let s J&T. A dělalo to vlastně studio Jinači a hlavní jakoby personou zatím byl Robert Peňažka, který teda bohužel jakoby umřel na rakovinu letos. Nicméně je to hodně, právě že ta kvalita toho obsahu je daná i těma lidma, kteří zatím stojí, jo. Mm-hmm, tak děkuju, mě to jenom překvapilo, tak díky za upřesnění. Je to ten jeden Joa. A pojďme se podívat už na průřez teda Čechama. 2013, pojďme klidně na další slide. Vychází 600 korporátních titulů, jo, abychom si kvantifikovali, co to jakoby je, kolik jich je. A to je 25% ze všech magazínů, které vychází v tom roce v Čechách. To znamená, když budete znát časopisy jako Respekt, Reflex a tak dále, tak vlastně 25% z toho všeho, co v Čechách vycházelo, jsou firemní magazíny. Já bych se ptala, ale teď si nejsem jistá, jak moc se budete moc hlásit. Kdo zná Čili? Zvedněte pacičky od Vodafonu. Nikdo, ano, výborně. Super. Tenhle ten projekt vzniknul ve Velké Británii a je strašně zajímavý v jedné věci. Vodafone chtěl udělat to, že v době, kdy ještě nebylo vůbec běžné platit na internetu, vyúčtování a tak dále, lidi chodili na pobočky, tak tam samozřejmě čekali. To je první věc, kterou nikdo nemá rád. A oni je chtěli zabavit na dobu, kdy čekají a navíc jim chtěli něco prodat. Takže to je to nejlepší, když se můžete koukat do toho časopisu a máte z toho i katalog. A za další utvořili takovou popkulturu. Dělali to vlastně z Boomerang Publishing. Ten projekt měl 10 let ovace v zahraničí v Čechách. Pracoval na tom britský designer, proto to vypadalo nečesky, protože to mělo britského designéra. Vzniknul k tomu i web. A jim se vlastně povedlo to, že ty webovky byly 3x navštěvovanější než vůbec web Vodafonu.
A pak se jim povedla ještě jedna věc, že jim ve všech průzkumech vycházelo, že ta značka Chili Chili je vlastně jako slavnější a úspěšnější než Vodafone. A oni s tím začali mít hrozný problém, protože tímhletím projektem na retenci zákazníků a na prodej v podstatě vytvořili absolutní popkulturu, kdy si ty lidi i zákazníci T-Mobile a Autůčka chodili pro ten magazín, který byl zadarmo, a četli si ten magazín Vodafone. Jo. Tak to je takové jako, k tomu já se hrozně ráda vracím, protože to je fenomén, který nevím, jestli se bude někdy opakovat. A když se podíváte na ten druhý titul, ten, to je další fenomén, který mám hodně ráda a vybrala jsem vám ho, protože se jmenuje Vlastní cestou. A je to magazín pivovaru Bernard. A já nevím, kdo znáte Standu Bernarda, ale on je osoba, která se vždycky velice politicky a jinak angažovala a vyjadřovala. A oni jsou známí reklamama různýma a řekla bych velmi zajímavýma politickýma názorama a názorama na společenskou zodpovědnost a tak dále. A oni začali vydávat vlastně magazín Vlastní cestu, který vůbec není o pivě. Ale vůbec. Ale je to o tom, jak si jít vlastní cestou a úrovní kvality opět jako Magnus, velice, velice zajímavý materiál. Takže kdybyste se k němu někdy dostali, moc vám to doporučuji. Můžeme dál? Tady jsou nějaké další věci, které já asi přeskočím. Já myslím, že vy je pak v prezentaci uvidíte, ale je to příklad něčeho, co tady vycházelo a v té době to bylo zásadní. S tím, že většina těch věcí už nevychází, což taky u toho printu je podstatná informace, že málo co se udrží přes dekádu. Pojďme dál klidně. Skočme na 2.16, pojďme dál. Marvik. Tohle je moc zajímavý příklad velice úspěšného titulu. Když si představíte velkou konzultační společnost a to je hodně daleko do oboru knihovnictví a podobně, ale ve finančním a korporátním světě funguje velká čtyřka. Jsou to čtyři velké společnosti, PricewaterhouseCoopers, KPMG a tak dále, které vlastně dělají analýzy, průzkumy, doporučení pro vlády, doporučení pro velké společnosti a jsou to konzultanti, auditoři a tak dále. A řekla bych, že to je velice korporátní a velice konzervativní prostředí, proto to takhle uvádím. Tak oni si udělali vlastně tenhle magazín. A můžeme dál. Marvik se stal vlastně obrovským přelomem v roce 2016 pro takhle konzervativní prostředí. To bylo prostředí, kde každou větu kontroloval divné právník, korektor a ještě někdo, aby vůbec mohla jakoby z té firmy vyjít, jo? Jenom abyste si to dokázali představit. Jo? Protože to prostředí je takové, že když radíte vládě nebo radíte komukoliv takovému a děláte prostě ty velké studie, tak opravdu každá větička musí sedět. Myslím si, že je to tisíckrát horší než jakákoliv diplomka nebo bakalářka. A najednou mohli udělat takovýhle magazín, najednou si mohli hrát s grafikou, najednou tam mohli dávat case studies, reporty, interview, news. To byl ohromný vlastně převrat. Mohli si hrát s profesionálníma fotkama a tak. Na co to poukazuje? Že vlastně i sociální sítě a to všechno, co se vlastně dělo s digitalizací, začaly otvírat to prostředí těch informací. Začaly vlastně otvírat ty jednotlivé schránky těch firm a to, co oni jakoby vědí, protože když si to vezmete, tak každá ta firma má svoje know-how, svoji kulturu a začne vytvářet vlastně možnost to prezentovat a ukazovat dál a klidně i konkurenci. Můžeme dál. Tak, teďka naše case study. Já vám ukážu, jaký jsme udělali IT magazín, protože tenhle ten jsme dělali my a vlastně jsme přišli do firmy, která 17 let měla za sebou všechno možný, strašně úspěšná firma. A představte si, že dělali magazín. A dělali magazín pro své klienty a dělali magazín pro své zaměstnance, kterých v té době měli asi 700, a pro svoje lidi. No, představte si, jak to tiskli. Oni to tiskli normálně na Xeroxu. Vypadalo to strašně a nedalo se to číst. A co je největším problémem všech těchto věcí, že se dost často nedají číst? Já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale já mám pocit, že někteří ti lidé, kteří to píšou tak, aby to odešlo do tiskárny a ne tak, aby to četli lidi. A to je takový zajímavý poznatek, ono to tak někdy i s těma interníma vyhláškama, různýma věcma, které někam píšete, že vlastně nepřemýšlíte o těch lidech. Pojďme se podívat dál.
No, tady nalevo vidíte, jak to vypadalo předtím. Teď si představte, že to bylo vytištěné ještě na ten papír vlastně z toho Xeroxu. No a my jsme to prostě změnili. A řekli jsme tak hashtag it a hashtag IT prostě a just do it, feel it, create it, live it. No a vlastně, když se podíváte dál, tak jsme s toho udělali úplně lifestyleový magazín. Ale úplně. Vlastně jsme ty témata a tím bych chtěla poukázat na to, jak je strašně důležitý při komunikaci informací čehokoliv design, tak jsme je vlastně poslali do úplně nějakého jiného vizuálu. Můžeme klidně dál. Takhle jsme udělali rozhovory. No a co myslíte, že se stalo? A to je vlastně ten strašně zajímavý efekt. Najednou ten magazín začali ty lidi chtít a najednou ho četli, protože se jim i líbil. A najednou si ho vlastně vyžadovali, že ho chtějí. Tak, můžeme klidně dál. No a jak to skončilo? My jsme ten magazín připojili k Forbesu a vlastně jsme využili distribuci a to je jenom jako takový zajímavý přemýšlení o tom, jakým způsobem vy informace vytváříte a pak jak je distribuujete. A my jsme vlastně k 10 000 lidí, kteří byli adekvátní, protože to byli čtenáři Forbesu a ten předpokládám všichni znáte, tak jsme k ním přiložili vlastně tenhle magazín a vytvořili jsme tím ohromný efekt. A bylo to strašně vtipný, protože některý lidi si mysleli, že to je vlastně magazín Forbesu. A pak vzniknul Forbes Next, který je o technologiích a tak. Tak to je jenom taková geneze, jak to vlastně vzniklo. Volkswagen magazín. Představte si, kdo si pamatuje Dieselgate? Zvedněte ruce. Obrovská kauza. Volkswagen udělal obrovský průšvih. Němci přece nikdy nepodvádí. No, ale oni bohužel podváděli, že jo. Oni bohužel dělali to, že nepřiznávali, jaký mají emise. Dostali ohromnou, ale ohromnou pokutu. Byla to obrovská kauza. A to je něco, co vás strašně poškodí, protože vy vlastně řeknete, že nehrajete fair, protože lidi si pak nechtí kupovat vaše auta a mají pocit, že vlastně s tou značkou nechtí mít nic společného. Existuje na to průzkum, v téhleté době vlastně ta mladá generace, to znamená všichni po mileniále, Gen Z a tak dále, tak oni vlastně dělali průzkum, co se stane, když nějaká značka třeba tvrdí, že je bio, nebo že je ekologická, nebo že je nějaká, že se přijde na to, že to tak není, tak 9 z 10 už si ji nekoupí. A co je strašně zajímavé, že to řeknou lidem okolo, že jim to vlastně stojí za to, aby jako chránili to prostředí. Takže vlastně je hrozně vysoká hodnotová motivace. No a Volkswagen teda vydává svůj magazín a tady v tom roce se vlastně překlápí na ekologický papír. Ono to spolu souvisle nesouvisí, ale všechno tiskne na absolutně ekologickém papíru, můžeme dál. A vlastně je to magazín, který v Čechách vycházel od roku 98, což je obrovská tradice vlastně, nebo vychází 25 let. A to, co si myslím, že je hrozně podstatný a zajímavý, je, když se budeme bavit o informacích a o obsahu, a nejenom o tom firemním, jak moc je vlastně ovlivněný geograficky a kulturou. Asi si dovedete představit, že vlastně každá země má svůj humor, má svůj jazyk, má svoji symboliku, má nějaké věci, na které lidi reagují. A oni vlastně v roce 2018 řekli, OK, my chápeme, že náš německý content, který se přeloží do češtiny, není to, co vy chcete číst. A vlastně se začala vytvářet úplně lokální obsah. A i takhle velká automobilka pochopila, jak důležitá je vlastně ta kultura a ten culture gap, jak vlastně každá země opravdu potřebuje něco jiného. A je to strašně zajímavé, kdykoliv budete s takovouhle věcí pracovat, překládat cokoliv nestačí. Ať už jsou to dost často videa, nebo jsou to dost často jakékoliv věci, co můžete vidět na sociálních sítích, webech a podobně, ono to vlastně nefunguje, protože vlastně, když se koukáte třeba na video, které je z Ameriky, tak tam vidíte lidi, kteří nevypadají jako my a vy jim vlastně nevěříte to, co říkají, protože oni nevypadají jako my.
nebo vidíte věci, které nám nejsou jakoby blízké. Takže tady je strašně zajímavé, že vlastně i takhle velká korporace, která opět je obrovský konzervativní, je to obrovský koncern, pochopila, že má vytvářet vlastně něco unikátního pro Čechy, což si myslím, že při tom, jak jsme vlastně jako malej trh, je super zajímavý. Můžeme klidně dál. Ještě dál. No a když se dostanu k tomu vlastně culture gapu, tak zase pro změnu v Čechách začal vycházet magazín View Magazine, který je společnosti Vermont, která zastupuje značky jako Karl Lagerfeld, Diesel a tak dále. A ten vycházel vlastně v Čechách pro Čechy, Slováky a pro Maďarsko. Dvakrát ročně. Získal taky několik cen, můžeme se klidně podívat dál. Já myslím, že to... Ne, tak zpátky. Já se omlouvám, myslím si, že tam je ještě nějaká stránka. Ale vlastně oni umožnili, aby se fotilo v Čechách, aby se fotilo a aby se ty věci vytvářely právě v Čechách, aby se vytvářely na českých modelech a tak dále, místo aby vlastně používali jenom fotografie těch značek. Pro doporučení pro jakoukoliv vaší praxi, protože opravdu nevím, co jakoby děláte, čím víc je jakýkoliv obsah autentický, to znamená, čím víc si ho uděláte na míru a sami sobě, tím víc funguje, tím víc ho mají lidi rádi. A slovo autenticita je starý 2500 let, je z řečtiny. A když bych mohla říct jako úplně první a hlavní tip na to, jak udělat jakýkoliv dobrý obsah a dobře podat informace, tak bych určitě podtrhla slovo autenticita. Já si myslím, že klidně můžeme na další. Z trochu jiného ranku je titul architekt. Nevím, jestli ho někdo budete znát, ale je to titul, který vlastně vycházel 60 let. Je vyloženě odborným titulem. A zachránila ho advokátní kancelář Havel a Partners, která ho vlastně do svého vydavatelství koupila před krachem. Protože tím, jak je hodně odborný, tak ho nakupovalo a pořizovalo si ho málo lidí. A ono udržet tisk není vůbec jednoduché. Obzvlášť po covidu vlastně všechny náklady na papír a podobně vzrostly až o 30%, takže znova vydávání jakýchkoliv knih, vydávání jakýchkoliv magazínů extrémně prodražilo. A tenhle ten magazín je vlastně fenomenálním tím, že je hodně sběratelský, že spousta lidí, včetně mě, teda ho sbírá. A je opravdu odborný, ale je udělaný tak, že je i krásný. A když se podíváte na spoustu odborných publikacích a i vědeckých publikací, tak jim právě chybí ta krása. Ono to někdy může pomoct v tom, že se vám to prostě líp čte a líp se s tím textem pracuje. Samozřejmě se získal ceny. Tady máme takový opak zase z komerčního prostředí, to je Scuderia magazín, který vychází od roku 2013, to znamená v Čechách vychází 10 let. A je to magazín pro majitele luxusních vozů Ferrari a Maserati. To znamená, vychází v nižších stovkách v České republice, je vlastně hodně italský stylově, protože jsou to italská auta. A čím je zajímavý, je zase to zpracování. To znamená, kdykoliv by se vám dostal do ruky, můžete se na to podívat, jsou to neuvěřitelné fotografie, je to strašně zajímavý. A je to strašně zajímavý nástroj na to, jak vlastně komunikovat s těma lidma, s těma klientama, jak jim dávat další příběhy. Samozřejmě ty značky jsou italské, takže jsou spojené s Itálií a celá ta tématika je italská. Několikrát dostali cenu za titulní stranu a nějaké další věci a dlouhodobě se hodně, hodně vyvíjely. Můžeme klidně dál. Tady jsou vidět právě ty titulní stránky. A já si myslím, že v roce 2022 dokonce vyhráli nejlepší B2C magazín. B2C znamená business to customer. Kdybyste se s tím někdy v odborné literatuře setkali, a já nevím, jestli na to naťuknete, tak existuje B2C, B2B a B2E. B2C je business to customer, B2B je business to business a B2E je business to employees. A to znamená, pro koho to je určený obsah. Jo, to znamená, jestli je pro zákazníky, nebo jestli je třeba pro business partnery, nebo jestli je pro zaměstnance, to znamená interní publikace. A já tady vždycky na všech svých přednáškách říkám H2H, human to human.
Jo, to znamená, vrátíme se k tomu, že je vlastně téměř jedno, pro koho to je, ale je podstatné, aby to bylo srozumitelné od toho prvního člověka k tomu druhému. A zde bych si dovolila se zastavit a lehce pozdravit Josefa Schlerku, který učí pyramidu a učí tu slavnou větu otázky předtím a otázky potom. Platí to i pro firemní obsah. Pokud máte nějaké otázky předem a firemní obsah vám je nezodpověděl, tak nemáte dobrý firemní obsah. A firemní obsah by ještě navíc měl budovat sny, to znamená, měli byste ty věci chtít. Můžeme dál. Tak, klidně dál. Tohle je moc zajímavý titul, protože je strašně dobrý obsahově, to znamená textově. Je to magazín nejen teda o technologiích informačních a je to magazín, který vlastně je pod... je to druhý nejbohatší Čech, který vlastní skupinu, která koupila tu IT firmu, jež jsem vám ukazovala, že jsme zrebrandovali. A ta skupina se jmenuje Arikoma Group. Možná někdo, koho zajímají data a informační technologie vlastně a bude jednou chtít dělat tohle, tak tohle možná bude jedno z míst, kam budete chtít, protože v podstatě oni mají obrat 7 miliard, ovlivňují opravdu ty největší IT projekty a datové projekty v Čechách. A zase, jak vidíte, tak to elita si vzalo to IT z toho našeho hashtag IT. Ten magazín je strašně dobrý, když byste se k němu dostali. Myslím si, kdyby vás zajímaly opravdu informační technologie a to, co se v tom odvětví děje, tak si to můžete přečíst. Bude to stát za to. Samozřejmě tam je nějaká část toho lifestylu, to znamená, tenhle ten magazín z roku 2020 je takovou předělávkou toho, co jsme udělali my 4 roky předtím. A uvidíte tam zase i nějaké case studies a tak dále. Můžeme klidně dál. Tak. LMC Ročenka. Asi budete možná znát, jestli jste si někdy hledali třeba nějakou práci nebo jste se koukali po brigádě nebo něco, tak budete znát jobs.cz a budete znát práce.cz. To jsou portály, které vlastní LMC. LMC vlastní finská skupina Alma. A LMC se rozhodlo, a já bych řekla, že třeba před 7 lety, že začne něco dělat s obsahem, protože jsou vlastně největší human resources skupinou, na které se publikují pracovní nabídky, která pomáhá lidem v Čechách hledat práci a tak dále. Takže oni vydávají vlastně ročenku a ta ročenka vypráví o tom, jak vlastně lidé v Čechách pracují, jak by chtěli pracovat, jaké pracovní prostředí by chtěli, jak dlouho třeba chodí do práce, jestli je to pro ně téma jakoby na rok, na dva, nebo mění práci po 5 letech a tak dále. Takže se můžete dozvědět spoustu věcí z pracovní firmní kultury. Můžeme klidně dál. A vlastně vychází zase, když jsme viděli předtím, to byl cover, tak vychází limitovaná edice 1000 kopií. A ti lidé, kteří jsou nejdůležitější v tom oboru, tak ti lidé vlastně dostávají tady tu kopii od toho LMC. Takže ti nejdůležitější lidé, kteří se starají o human resources, nebo pracují v tom odvětví, nebo přednáší a tak dále, tak dostávají tady tu kopii a ta teda obsahuje ta data, ta procesovaná data, protože oni tím, že mají vlastně ty portály a tak dále, a tady vidíte, jak se propojuje vlastně jako firemní obsah a publishing s datovýma vstupama. To znamená, ty datové vstupy, z nich se tvoří ten obsah a vlastně se potom publikuje. Takže oni jsou momentálně jakoby těmi, kteří se snaží dělat ty hluboké insighty, ty hluboké pohledy, datovou analytiku. Já si myslím, že když se podíváte na internet a pokud by vás třeba tady ta tématika z nějakého důvodu zajímala, tak spoustu toho budou mít na internetu. Oni i část těch dat a vlastně všech těch článků a tak dále, tak mají určitě na online magazínu, to znamená, existuje i online nová verze, která by měla být dostupná všem, to znamená, není to limited jako tyhle ty tištěné ročenky. A zároveň vydávají i podcast, který je podle mě taky velice zajímavý. A kdybyste do budoucna
kdybyste do budoucna vlastně přemýšleli o tom, jako jak hledat práci a tak dále, tak tohle je určitě zajímavý podívat se na to, jak vlastně celý ten trh funguje. Můžeme klidně dál. Klidně dál. Tak a teď se tady podíváme, já jsem vám vlastně jakoby ukazovala před chviličkou ten magazín Scuderie, tak se podíváme vlastně na to, že k letošnímu výročí 75 let Ferrari vlastně zase vzniknul magazín. A tenhle ten magazín vydala společnost BM Czech a je vyloženě jenom o Ferrari. To znamená vyloženě magazín, který se věnuje 75 letům nějakého fenoménu a zase je určený pro vlastníky těch vozů a pro nějaké vybrané skupiny lidí. Tak, můžeme dál. Tak a tady ten magazín, já jsem ho vybrala z jednoho důvodu, protože tenhle ten magazín je úplně nový a vzniknul vlastně na přelomu loňského a letošního roku. A co je na něm zajímavé, že je to vlastně magazín společnosti Solec Holding a to je investiční společnost, která se věnuje úplně jiným věcem, věnuje se energetice. A když se na to podíváte, tak vidíte, že tam je prostě lifestyle, tam je kultura. To, co je strašně důležité, je, že ty firmy nemluví o sobě. Že kdykoliv budete chtít dělat jakýkoliv obsah, a to je jedno, jestli budete instituce, knihovna, firma, malinký obchůdek, úplně cokoliv, tak vlastně důležitý je mluvit o tom, co vám třeba je blízký, co vás hodnotově zajímá, kdy třeba já, než teďka to vezmu například knihovny, tak kdybych já byla hlavní knihovník v knihovně, tak bych měla v podpisu e-mailu vždycky link na knihu, kterou aktuálně čtu. A vždycky, když bych ji dočetla, tak bych ten link vyměnila a já to takhle třeba dělám ve svém e-mailu s písničkama, takže já tam mám Song of the Day a děláme to takhle různě, protože to je ten obsah, to je ta autenticita. Takže to je ten příklad, jak vlastně to, že jste energetický konglomerát, vůbec nemusí znamenat, že se budete bavit o tématu, který nikoho moc vlastně nezajímá, protože mu nerozumí. Můžeme klidně dál. Tady je zajímavý zmínit, že oni mají ještě market v Chile. Já to tady potom v té prezentaci mám, když budete mít k dispozici, jak samozřejmě můžete podívat. A je vlastně zajímavý, že vy děláte potom jakoby obsah pro něco, co je Čechy Chile. Tak i tak to jakoby jde. Můžeme klidně dál. Tak pojďme klidně dál. Tak, co se stalo za těch 10 let? Jak vidíte, a já se teď zeptám někoho schválně, protože vidím, že vám tady postupně odpadáte trošku. Řekněte mi někdo, kolik bylo v roce 2013 firemních publikací. Klidně rovnou zapněte mikrofony a můžete odpovědět. Vy si to nepamatujete? Já bych řekla, že přes 200, ale teď se taky nevybavím to přesné číslo. Opakování je matkou moudrosti. Na začátku jich bylo 600, teď jich je 400. Co na tom vidíme, je to, jakým způsobem se ten obsah přesouvá do digitálu. To znamená, určitě to souvisí s tím, že je víc firemního obsahu, ale míň ho je v tisku. Pojďme klidně dál. Co může být pro vás zajímavé, pokud by vás to téma nějakým způsobem, opravdu pokud by se třeba na některé ty věci chtěli podívat, tak je, že my vlastně Phoenix Content Marketing děláme už dekádu a když se podíváte na naše webovky, tak si tam můžete vytahat žebříčky vítězů. To znamená, vy můžete potom jít a v knihovně nebo ministerstvo kultury a tak dále, můžete se na ty věci podívat. My máme samozřejmě k dispozici i nějaké archivy, takže pokud by někoho něco zajímalo, může se potom obrátit na mě. Já neříkám, že vždycky všechno je lehce dohledatelné nebo dostupné, nebo máme víc pare, ale tu knihovnu máme. Na ty věci se můžete i podívat. Proč je to fajn, když chcete dělat něco nového? Vždycky doporučuji podívat se třeba na nějakých 10 věcí,
podívat se, jak to dělali ostatní. A tím nemyslím kopírovat, ale podívat se, jak vypadá vlastně dynamika třeba magazínu, jak se taková publikace dělá, jak se takováhle publikace může vytisknout a tak dále. Takže ta desetiletá databáze, to všechno tam vlastně je a najdete to ve výsledkových listinách. Tak to je taková první věc, jinak ten web je www.phoenixcontentmarketing.cz, takže tam můžete jít, případně tam jsou i kontakty na mě nebo na naší kolegyni, takže tam to jde řešit s námi, pokud byste něco chtěli půjčit. Můžeme klidně dál. Tak, tyhle ty obrázky jsou z roku 2013. 10 let starý. Co se v té době stalo? To asi nebudete vědět, ale v té době začaly firemní Facebooky. Byl to strašně zajímavý fenomén z hlediska obsahu. A my jsme na něm, já jsem tam právě v jednom měla Billa Gatese z roku 1981. No, podívejte se na to, kolik teďka má jedna fotka, kterou posíláte a kolik si jich denně přes mobily pošleme a jak velké jsou prezentace, které si posíláme. Každému bude stačit 640, nevím, fotka má 5 mega, asi ne. A vlastně já bych se tady jakoby ještě troufla udělat ještě větší hyperbolu zpátky. Když se podíváte vlastně na zpátky na Turinga a podíváte se zpátky 80 let zpátky, tak vůbec nikdo netušil, co tady teďka bude. Proč to zmiňuju? My každý rok máme velkou výroční konferenci, která je na téma právě odbornosti, kontentu a brandů. A my jsme se letos, to téma bylo změna narrativu. A proč bych ho chtěla zmínit? Já nevím, kdo z vás čte ještě klasická média a jak moc, a kdo z vás je konzumuje přes sociální média. Ale vlastně málo kdo si uvědomuje, že už i konzumace klasických médií, to znamená zásadních informací, a teď nemyslím o firemních informací, ale zásadních informací o společnosti, je silně ovlivněno umělou inteligencí. To znamená, my už nyní dostáváme vlastně informace tak, jak si nás vyhodnotili, jak zapadáme do nějakého modelu. To znamená, Google a sociální sítě vám nějakým způsobem už podle algoritmu nabízí informace. A další věcí je, že to samé vlastně už je firemní obsah a všechno ostatní. Takže co je zajímavé, že my před sebou máme úplně novou dobu. A v tom roce, o kterém já jsem hovořila, to znamená ten rok 2011, vlastně se tomu říkalo post-advertising age. To znamená, už nefunguje to, že vám někdo řekne, kupte si zubní pastu a vy půjdete a koupíte si zubní pastu. Pak byly různá pojmenování těch dob a velmi zajímavé pojmenování vzniklo v době covidu. Jsou na to politologičtí teoretikové, kteří hovořili o virtualismu, to znamená o těch nůžkách, které vlastně začínají a specialisty na virtualismus, to je samozřejmě Amerika, o těch nůžkách, kde mezi tou realitou, tím, co se opravdu děje a tím, jak to vypadá, že ty nůžky jsou čím dál tím větší, tak k tomu právě přispívají různé faktory. A jedním z těch prvních je právě ten content, další umělá inteligence, sociální sítě, digitální demence a další. By the way, kniha Digitální demence tu velice doporučuji, najděte si ji, úplně brilantní, je poměrně stará, ale bohužel velmi furt platná. A můžeme klidně dál. A já tady nechávám svoje kontakty a vlastně teďka jsem připravená, měli jsme ještě, nebo jestli máme ještě nějaký prostor, případně na dotazy, které byste měli, nevím, jestli jsem byla moc rychlá, asi jo, ale jsem tady k dispozici. Já moc děkuju, Kateřino, za tuhle přednášku, protože si myslím, že je to téma, kterému se zatím jako nevěnuje tolik pozornosti, alespoň ne třeba jako v tradiční výuce. A ty firemní magazíny a vůbec ten obsah jako není vlastně běžně dostupný, že, jak jsme sami viděli. A teď bych chtěla poprosit studenty nebo další posluchače, kteří se dnes připojili. Jestli vás napadla nějaká otázka, klidně ji můžete teď položit. Buď zvedněte ruku, anebo můžete zapnout mikrofon a rovnou promluvit. A možná, než si studenti promyslí své dotazy, tak já bych se na začátek zeptala.
Mě zaujalo, no vlastně napadlo mě při té vaší přednášce, že ten časopis jako může nějakým způsobem jakoby zvýšit nějaké povědomí nebo prostě zapůsobit, udělat nějaký dojem na toho čtenáře nebo vlastně zákazníka asi nejčastěji. Sledujete nějakým způsobem i to, jak pak třeba dochází k nějaké konverzi těch zákazníků, jako že třeba ten časopis může pomoct k tomu, že se nějaká firma stane prostě love brandem nebo budu mít víc ráda nějaké produkty tím, že oni prostě publikují jako pěkný obsah, který mě zaujme? Je to vysoce prokazatelné, dá se to dělat mnoha různými nástroji, to znamená od toho, že svádíte nějakou pozornost skrz QR kód, to znamená, že třeba v tom printu máte nějakou část rozhovoru a jste schopni si to doměřit vlastně na webu přes analytiku, nebo přes to, že ty lidi nějakým způsobem reagují na nějakou část toho obsahu. A dá se to doměřit a právě třeba ten Vodafone, ten to měřil hodně, že na to měl budgety, ono to měření jako drahý. A vlastně Vodafone ze všech těch tří operátorů měl nejmenší problémy u reklamací a měl největší retenci zákazníků. Retence zákazníků znamená udržení zákazníků. To znamená, když chtí odcházet a jsou nespokojení, jaké náklady a energie vy musíte vynaložit na to, abyste je udrželi. Takže ano, já jsem tady vlastně mluvila o těch firemních publikacích, ale ono to samozřejmě je spojené s weby, social media, vlastně s celým tím ekosystémem. On už žádný ten magazín neexistuje jako vyňatý z toho komplexního ekosystému. Že jo? Takže ano, proto to ty firmy vlastně dělají. Že jo? Děkuju. Tak a tady nám utekla jedna poznámka od Lenky, že Volkswagen magazín má podobný fond jako magazín Českých drah. Je to možné? Je to možné. A dokonce velmi pravděpodobné, že tam je na jedné té fotce byla podobná barevnost, podobná pantonka. Mm-hmm. A pak tady ještě Rudolf, když jste se ptala, kolik časopisů vycházelo před 10 lety, tak Rudolf typoval 230. Takže já nevím, nějak nás to zmátlo, že jsme všichni typovali kolem těch 200. Ale zřejmě dobrá otázka. Pak jsem chtěla ještě doplnit, já jsem nedávno při výuce narazila na to, když jste zmiňovala, že počet těch firemních magazínů klesá po těch 10 letech. Nebo za tu dekádu, tak je i takový zajímavý fenomén, že je poměrně vysoká úmrtnost i elektronických periodik, které vycházejí jenom elektronicky, tak postupně jejich jako čím dál méně, taky byl velký boom okolo roku 2016 a dál, a jejich jako poměrně velká část, která v tom vydávání nepokračuje, takže nejenom ty tištěné, ale i elektronické časopisy jako odumírají postupně. Protože to je další fenomén, nevím, jestli se to někdy, jestli to zaznělo ve výuce, ale my tomu říkáme skippable age, od skipping, protože ty další generace, které fungují na TikToku a podobně, jsou prostě zvyklé skipovat obsah. A ty velké formáty prostě neudrží tu pozornost a všechno tohle vlastně jako kupčení s pozorností toho čtenáře. To znamená, fungují daleko víc videa a krátké sdělení a víc jednotek té informace, která se pak dá dohromady. Ale vlastně tyhle velké formáty už jsou hodně náročné. No. To tak z praxe je, no. Díky za nový termín, ten jsem neznal. Tak a je tady dotaz od Jany, je v chatu, takže já ho přečtu. Když se vrátíme do historie, zajímavou firmní literaturu měla také firma Schicht, známé mýdlo s jelenem nebo Ceres. V polovině 20. let 20. století vydávali Schichtův posel, kde byly informace pro hospodyňky, recepty a hlavně stránky pro děti. Také vydali i několikadílnou kuchařku s recepty. No, tak to je spíš doplnění než otázka. To je super. To by, myslím, že na to navazovala teďka Havlíková apotéka, která teď začala vydávat takovýhle noviny. Tak to je docela zajímavý, že 100 let poté. A když máte přehled o tom, co se děje vlastně na celém jako poli v České republice, tak by mě zajímalo, jestli je nějaká oblast, kde těch toho firemního obsahu vychází víc třeba. Jestli je to kultura, nebo jestli je to průmysl. Dovedete to takhle nějak zhodnotit, jako čeho se třeba nejvíc všímáte? No,
Takhle, jde o formáty. A když se podíváme na ty formáty, které jsou jakoby nákladné, to znamená ty magazíny z pohledu třeba printu, tak to dost často jsou automobilky, jsou to prostě společnosti, které si to mohou dovolit. Když se budeme bavit o kvalitě toho obsahu, tak čím je to inteligentnější obor nebo hlubší obor, to znamená, budeme se bavit o vědě, budeme se bavit o kultuře, budeme se bavit o věcech, které mají přesah, tím bývá lepší ten obsah. Ale dost často tam právě není ta forma. Takže ono je to hrozně zajímavé, že to jsou takové jako roztažené nůžky. Já vždycky říkám, kdyby těm, kteří mají ten skvělý obsah, se trošičku pomohlo s formou. A to se bavíme od vědy, po já nevím co všechno. A kdyby těm, kteří mají ten krásný obsah, se pomohlo s tím hlubším pohledem na kvalitu té informace, tak by to vlastně bylo super. Prýma, tak aspoň víme, kde se nachází místa pro zlepšení a na čem ještě třeba pracovat. A když jste mluvila o konferenci, kterou pořádáte, myslím, že celkem nedávno proběhl poslední ročník, jestli se nemýlím. Je to tak. Tak mě by zajímalo, jestli byste nám mohla říct třeba, která věc vás tam zaujala nejvíc, nebo třeba která kategorie vás nejvíc překvapila, protože myslím, že studenti asi nebudou znát ty výsledky, které se teprve nedávno odhalily. Tak je tam něco, co vás zaujalo? No, já se musím přiznat, že tím, že dělám tu dramaturgii a dělám to 10 let, tak já přesně vím, co se tam odehraje. To znamená, vybírám vlastně ty hosty tak, aby se odehrálo to, co se má odehrát. Ale já jsem právě přivezla svoje jakoby známé z Londýna, z médií klasických, protože já hodně ráda tohle propoju s klasickými médii. Moc se mi líbila prezentace BBC, strašně se mi líbí vůbec pohled BBC, protože je zajímavé to srovnat třeba s českou televizí. A vůbec pohled vlastně BBC na to, jak vytváří obsah, co dokáže dělat, jak mocné to médium z pohledu obsahu je, že dokáže operovat se 72 kancelářema po celém světě a jaké finanční objemy dokáže generovat a jak vlastně mocná je to značka z pohledu ovlivňování veřejného mínění a co všechno dokáže. A samozřejmě se mi líbila prezentace z pohledu strategie očekávání, to znamená strategy of anticipation, vlastně, kterou měl jakoby na starosti kreativní vice president pro Condé Nast, což je 32 mediálních titulů. A oni působí v desítkách zemí po celém světě. A on vlastně mluvil o tom, jakým způsobem vytvářet ten obsah. Jak vlastně vytvářet to očekávání tak, aby ti lidé ten obsah sami chtěli. A tam já vlastně vždycky říkám, největší úspěch firemního nebo jakéhokoliv obsahu je, když se lidi jdou zeptat, kde to je a že to chtějí vidět a že to chtějí mít. Protože to znamená, že je to zajímá. A to je vlastně to nejvíc. Díky. Díky za to doplnění. Já doufám, že jste se dozvěděli něco nového a že ten čas byl nějakým způsobem příjemně strávený a k něčemu vás to třeba inspirovalo a těším se, až se zase uvidíme. Já teda bych dnešní přednášku tímto ukončila. Já ještě jednou moc děkuju za nahlédnutí do vaší práce a díky, že jste nám věnovala svůj čas a přeju vám, ať se vám i nadále daří jak v práci, tak i ve studiu. Vám taky. A zároveň bych vás chtěla všechny pozvat, naše studenty i další posluchače, na odborné fórum zase za týden, příští pondělí, kdy bude naším hostem Lenka Krsová a budeme si povídat o game designu a vývoji počítačových her. Tak díky za pozornost a mějte se hezky. Naschledanou.